Je, boty jsou tam nechala. Neboj. Večer. Pěkný dobrý večer. Tak tady někdo zlobil. Ty nesmrkáš, Alexi. Jak je to možný? Slibuješ tady čertovi, že budeš smrkat. Co? Ty nesmrkáš, jak je to možný? No tak. Co? Páčíš se? A prý, že i někdy mluvíš škaredě. To se taky nedělá. No neplakej. A nechceš ani malovat. No tak. A co? A nerad chodí do školky, tam by si vždycky měla rád. No neplakej. Tam jsou děti a kamarádi ve školce přece. Mám nějaké další? Už do 5 let. No, jdeme Moje jenom musela vysypat. To plnej. Všichni zlobí. Zpíváš nám nějakou písničku? Jo? Tak zaspívej. Snížek bílý, rokem běma, svýho paní zima, ošetali čas. Děkuji, už odešel, už je zemlety. Se ním podskakuje čtvrtí kulatý. A porouhaní má psy, chodí se potem, že se naděje, bude štědrý den. Ale tak si nám dát takovouhle hezkou básničku. A umíš prý být moc hodný. A pěkně počítáš. I si Petro čistí zuby. Tak co, anděli, myslíš, že mu můžeme dát nějakou odměnu? Tady máš. Děkuji. A umíš také jezdit na kole a hrát fotbal. Tak já myslím, že si to zaslouží. Buď hodnej. Ale musíš Slibuješ? Čertovi slíbit, že budeš hodnej. Jo? A to smrkání, a jo. A to smrkání hlavně. Si to Pozor, zkontroluju, pozor. vidím všechno. No. A taky nemluvit škaredě. Slíbíš nám to? Tak jo. Slibuji, a ne jo. Slibuji. No. Budeš? Tak jo. Tak se na tebe přijde konout ještě příští rok. A jestli to tak bude dát, tak tě čert odvede do pekla. Jo? Tak dobře. Tak Tak zase jo? to víš to. Jo, nashledanou. Nashledanou. Moc krát děkujeme. Dejte se, nashledanou.